Hezký den, milí diváci. Jestli se chcete poznat, najít cestu k sobě skrze komunikaci hudbou nebo skrze komunikace s hudbou, tak tady máme úžasný návod. Hezký den, buďte u nás vítána. Karla Talas, dobrý den. Dobrý den, děkuji, že tady můžu být. Když jsem se dozvěděla, že děláte komunikaci s hudbou, tak mě to nadchlo, protože zatím vždycky vidím ještě mnohem víc než jenom komunikaci. Komunikaci se začíná a pak to přejde k sebepoznání a léčení a tak. A vlastně je to vaše osobní metoda, kterou jste sama vymyslela, že? Ano, já jsem to tak nějak poskládala různé celky, kterými jsem se v životě zabývala. Čímž jsem v životě prošla, tak teď jsem z toho vytvořila takovej jeden unikátní celek, který jsem nazvala komunikace hudbou. A já jsem tak jako přesvědčená, že mě si ta hudba vybrala už jako malou holku. Ale ne v tom kontextu, že bych ji sama tvořila, nebo že bych někde zpívala, hrála. Ale ona mi vlastně vyplňovala takové ty nejtěžší chvíle života. A zjistila jsem, že v tom dětství jsem se díky té hudbě dostala nejvíc k sobě. Takže proto komunikace hudbou. Čili na každý ten stav jste poslouchala určitý způsob, formu hudby, nebo určitý druh hudby, že? Ano, dá se to tak říct. Já jsem teda tělem a duší jsem rockerka, ale samozřejmě jsem otevřená, nelimituju se a poslouchám spoustu hudby. Ten rock je v podstatě takový to jádro, ano. Ale samozřejmě, když jsem byla malá, v takovém tom období těch 5-6 let, tak jsem nasávala takový ty idoly, které se hrály tehdy u nás v televizi, to, co poslouchali rodiče doma. Takže to byla hlavně taková ta československá scéna, ten střední proud. A potom jsem se otvírala dál a dál a asi vybíráme si tu hudbu podle energie, kterou sami dáváme, ano. A podle témat, které sami řešíme. Takže nás to přitáhne. Ano. Takže nastalo trošičku období rebelie, nesouhlasu se systémem, nesouhlasu. Cítila jsem v podstatě to, že mám věci jinak, než je mají lidi kolem mě. A ten rok mi to v podstatě otevřel, že já jsem tam cítila obrovskou svobodu. A cítím, že ten rock and roll je prostě život. Je to v tom kontextu v podstatě, když si vemete osobnosti 60. 70. let, tak oni do té hudby dávali obrovskou pravost, na nic si nehráli. Dneska už samozřejmě, když se přesuneme o 50 let jinam, tak už je to trošku jiný. Ale když se vrátím k těm kořenům, tak to je hlavně to, co mě tam na tom přitahuje. Určitě máte ráda i vážnou hudbu. Ano. Mám ráda Vivaldiho hodně. Mě inspiruje i Vivaldi a samozřejmě i díky tomu, že on inspiruje i hodně rockových osobností, hodně z něho čerpají. Ale nejenom třeba teďka, když se bavíme o komunikaci hudbou, tak jsem psala úžasný text pro jednoho pána, který mi zadal klavírní koncert Rachmaninova. A to byl tak naprosto krásný zážitek, který mě dostal úplně, já bych to nazvala úplně do jiné dimenze, já jsem si to tak krásně prožila. Takže v té chvíli vlastně nepotřebujete nic jiného, než opravdu to spojení. Ta hudba je spojená ještě opravdu s jinou dimenzí, než jenom tady s tou zemí. Otvírá vám to krásně jiné světy, dostáváte se blíž k sobě. Takže i prostřednictvím toho, když já to píšu pro někoho jiného, tak vlastně to pomáhá i mně obrovsky. A teď určitě jsou diváci nesmírně zvědaví, jak to vlastně u vás funguje, když teda k vám někdo přijde a ví, že teda děláte komunikaci hudbou, tak se říká, jak to bude probíhat, jak to u vás probíhá? On ke mně ani nemusí přijít fyzicky, protože já mám vlastně možnost objednání je přes můj web a vlastně mi tam intuitivně vybere 3 skladby, které jsou blízké jeho srdci a zadá mi svoje iniciály, jméno, příjmení. A to si vybere z nějakého seznamu, nebo to si sám zvolí, úplně sám? Já si myslím, že nejlepší je prostě zavřít oči a říct si, anebo někdo to ví. Někdo ví, co jsou jeho životní skladby a někomu prostě v tom daném období přijdou. Rozumím. Takže mi dá. Takže podle sám sebe si vybere, vy tam nemáte nějaký seznam skladeb. Ne, podle sebe. A je to jakýkoliv žánr, já to nelimituju. Může to být rock, pop, vážná hudba, může to být cokoliv. V podstatě. A potom? Potom mi zadá datum narození a pokud ví i hodinu a místo, protože to je taková pro mě trošičku nápověda, protože to všechno, jak vy sama dobře víte, taky se zajímáte o spoustu takových věcí. Taky dobrý vodítko. Ano, tak já mám hodně ráda astrologii, zajímá mě to, hodně se tomu teďka věnuju. Snažím se dostat do té fáze, abych sama byla schopna vypracovávat i horoskopy. Ale teď ještě ta fáze úplně není, mám svého učitele, ke kterému chodím a všechno s ním konzultuju. Takže v podstatě si pomáhám i tou astrologií.
trošičku. A dál tam hlavně, co je teda nejdůležitější, si myslím, nebo takové to moje gro, ten největší dar, který jsem dostala do vinku, je dar empatie. A s tím v podstatě, pokud ho máte hodně silně vyvinutý, tak se s tím dá krásně pracovat i na dálku. A ještě samozřejmě filozofie, psychologie tam hraje roli a také zúročuju, pokud někdo teda konkrétně řeší nějaké závažné problémy a chce řešit prostřednictvím komunikace hudbou, tak tam úročím své zkušenosti z terapeutické metody, kterou jsem vyvinula tak vlastně sama na základě své intuice a zkušeností. Mm-hmm. Čili on si vybere tři různý hudební žánry nebo tři různé písničky, které se mu líbí. A vy se asi tak jako skrz ty písně na něj naladíte, na toho člověka. Ano. Protože většinou vybíráme hudbu podle toho, jak se současně cítíme nebo v jaký jsme životní fázi. Že jo? Ano. Člověk v 17 si vybere jinou hudbu než 27 nebo než 57. A ještě třeba, když máme těžký období, vybíráme si většinou jiný typ hudby, než když jsme šťastný a veselý, že? Ano, přesně tak to je. On to nemusí být tři různé žánry. On ten žánr může být klidně stejný. A jo. I klidně to můžou být tři různé žánry. Třeba jsem měla slečnu, která zadala korejského umělce, potom mi zadala Andreu Bocelliho. Mm. Takže je to, a je to různorodý a tím vám ten člověk ukazuje, že se za stolik nelimituje. Mm-hmm. Že je otevřený a vy v podstatě i z té hudby každá osobnost nás přitahuje. Nebo takhle, žádná osobnost nás nepřitahuje náhodou. Vždycky tam Určitě. Je nějaké zrcadlení. Ano. Takže to jsou všechno takové indicie, které když si spojíte, tak z toho opravdu vylezou hodně zajímavé výpovědné hodnoty. Takže vy nejdřív vlastně se jako na něj naladíte skrze tu hudbu, kterou vybral. Ano. A pak pokračujete určitě dál v tom datu narození, jak ano. si dokážu představit. Ano, tu v podstatě nejdřív si udělám trošičku malou analýzu z toho data narození a potom si vlastně pustím hudbu. A mě ta hudba pomáhá, abych se tak jako odhmotnila, abych přestala vnímat sebe, své emoce. A abych se dokázala vlastně přenést k té duši, pro kterou to zpracovávám. A na základě toho píšu to, co mi intuitivně přichází. Snažím se nedávat tam svoje myšlenky, svoje vlastní myšlenky. A většinou vám to určitě vyjde, že? Nebo ne, vždycky vám to vyjde? Zatím je to hodně... já jsem to vytvořila zhruba před půl, tři čtvrtě rokem a testovala jsem si to a hodně spíš na lidech, které neznám osobně. A ta zpětná vazba je zatím velmi dobrá. Obracejí se na vás lidi s nějakými každodenními problémami nebo třeba i s nemocí, nějakou vážnou, těžkou nemocí? Zatím jsem prostřednictvím komunikace hudbou vážnou nemoc neřešila. Spíš partnerské vztahy, práci, co dál, cítím se v nějakém prostředí špatně, chtěla bych něco změnit. A nebo třeba jenom obecné sdělení, že prostě někdo má hodně stresu v práci. A hledá takové jenom pohlazení po duši a v podstatě to ztotožnění se s tou hudbou a v podstatě i srovnání myšlenek. Je to taky hodně dobrá věc, že stává se mi, že mi hodně lidi říkají, já to mám v sobě, ale ty mi to umíš prostě krásně pomenovat. A dát mi to do takového vlastně nějaké posloupnosti, z které ten člověk potom čerpá dál. A je to hodně, v podstatě je tam hodně aktuálních informací i nadčasových, a já to vlastně posílám v tištěné formě. Je tak, že vám to zůstane, můžete se s tím naložit podle svého, můžete to sdílet s někým a nemusíte. Je to čistě vlastně na rozhodnutí té dané osobnosti. Čili, jestli to správně chápu, vy uděláte analýzu takové současné situace toho člověka plus, když si přeje budoucnost. Nebo se to jak prolíná? Ono se to asi prolíná. Mm-hmm. Ono se to prolíná a v podstatě já bych spíš řekla to, co má aktuálně řešit, protože já si myslím, že je nejdůležitější, aby jsme se odrazili od té přítomnosti. Já už Určitě. Podle svých zkušeností z minulosti, které jsem dělala, tak jsem dospěla k názoru, že není úplně dobré se vrtat v té budoucnosti. Protože ta se stejně tvoří podle toho, jak si nastavíme přítomnost a jak jsme schopni vyrovnat se s minulostí. Takže spíš ano, nasměrovat. A pokud ten člověk se třeba rozhodne i pro jiné kroky, je to jeho svobodná vůle. Určitě. Vy jste v zákulisí říkala, že nejraději máte, když lidi vedete k sobě, takovou tu cestou k sobě. Ano. A na tom si asi určitě zakládáte, abyste ano. lidem radila, jak najít sám sebe. A jak to děláte? Že odhalíte jejich nitro, nebo že je tam navedete, aby odhalili oni své nitro? Ano, já se snažím odhalovat i jejich nějaký skrytý potenciál, o kterým buď třeba nevědí, nebo
nemají dostatek odvahy na to, aby ho realizovali, tak se snažím je vlastně v podstatě nakopnout na té životní cestě, ale už jestli to ten člověk udělá nebo neudělá, je to na něm a já rozhodně bych nechtěla, aby mě někdo považoval za mentora nebo kouče, protože já už si myslím, že už jich je tady dneska hodně. Tak já si myslím, že je takovej možná nejtrefnější na to přesně ten pohled nasměrovat k sobě. Jenom být ten, kdo je nápomocen tím nasměrováním. Nemusí to být jenom o tom nasměrování k sobě. Možná jsou lidi, kteří už na té cestě k sobě jsou a našli si tu svoji cestu a potřebují si jenom některá témata třeba potvrdit. I v této fázi je dobrá komunikace hudbou. A taky se s vámi lidi radí, co kdy, jak mají udělat, že třeba jsou před nějakým velmi důležitým rozhodnutím a nechají si od vás poradit, jestli teď je vhodná doba, nebo později, nebo jestli už to měli udělat dávno. Ano, tak to já už dělám víceméně spoustu let, to jsem dělala ještě dávno před komunikací hudbou a ano, hodně se na mě obrací i lidé z blízkého okolí, kamarádi, známí, když si neví rady, tak myslím si, že... A vy jste jediná z vaší rodiny, která má věštecké schopnosti? Jo, tak já nevím, jestli se to dá úplně říct jako věštecká tak schopnost. Tak víte, jasnovědí nebo ano, intuitivní? Možná jsem taková senzibilnější a víceméně asi ano. Jo, asi jediná z rodiny. Nebyla tam babička, dědeček, spíš babička? Ne, nikdo. Nikdo, o kom bych věděla. A i víceméně jsem asi jediná, kdo si to začal víc otvírat. A bylo to tak už od malička? Všimla jste si toho u sebe už od malička? Ano, ale já jsem to v té době neuměla úplně pomenovat. Já jsem si totiž myslela, že je to naprosto něco přirozeného, co má úplně každý. A já si myslím, že to i každý má, jenom to má někdo zrovna momentálně zavřený, nebo se tomu nechce věnovat, ale myslím si, že to máme úplně všichni. Ale je pravda, že jsem vnímala, už jako malá holka jsem vnímala věci, nebo i říkala věci, u kterých mi třeba dospělí říkali, to není možný, tohle musíš mít od rodičů nebo od někoho dospělého, protože takhle mluví dospělí lidé. Říkali mi to třeba učitelky na základní škole hodně. Jsem měla takové dvě, co si dokonce jedna paní dělala i poznámky, co jsem jí říkala v mých 10 letech, kdy jsem jí radila v partnerském vztahu. Takže je pravda, že ta otevřenost tam asi od malička je. Akorát v té době jsem si neuvědomovala, ani jsem o tom nějak moc nemluvila. Já jsem to v podstatě neměla ani s kým sdílet, tak jsem si to sdílela sama se sebou a víceméně nejvíc tou hudbou. A až později, když se tady otvíraly informace, že už to bylo tak jako víc veřejně, se o tom začalo mluvit, tak až tehdy jsem si to začala tak nějak skládat postupně tu mozaiku a víceméně jsem se rozhodla, že to budu zúročovat. A vlastně to je i ta cesta, přes kterou já sama jsem nějakým způsobem si řečila svoji minulost. Prošla jsem různýma metodama, ale nakonec jsem se rozhodla, že budu pracovat sama se sebou. Já si myslím, že to je úplně nejlepší scénář. Víte co, když vy to máte v sobě, tak není třeba, abyste to ještě někde hledala. Jsou lidi, kteří prostě potřebují skrze různé metody se k tomu dostat a vy jste to už sobě měla. Je to cesta. Já jsem taky podstoupila ty metody, ale u žádné metody jsem nevydržela nějak dlouho. A vždycky mě to jako posouvalo dál a dál. A pak jsem si uvědomila, že mě to vlastně všechno jenom směřuje ke mně. Ke mně samotné. A to není o tom, že bych... Já se taky ráda poradím. Já mám taky okruh lidí, protože nezvládneme 100% sami. Ale už není těch lidí tolik, ve které bych měla tu důvěru, tu vnitřní, protože znáte to, každý radí z té své úrovně. No vlastně. Jistě na základě svých zkušeností. Zkušeností, ano. Jistě a svých bloků taky, že? Teď už to dělám tak, že se poradím, ale dávám na ten pocit vnitru, že si říkám, sleduju, co to se mnou udělá. Nenechám se už tak jako, taky jsem byla typ člověka, který se nechal hodně zmanipulovat v minulosti a dával na názory jiných a víceméně se mi to nevyplatilo mockrát. Víte co, většina kartářů, jasnovidců, věžců si ten svůj osud nechává poradit o druhých, protože nějak to tak je, že sami si to nedokážou vyložit. Ano. A to je zajímavé, to je většinou tak 90% je to z nich to nechtějí, nedokážou, nemůžou ani kolikrát, jim to prostě nejde. Nejde to. Ono je to přesně, jak to říkáte. Já mám jednu výbornou kamarádku v zahraničí, to je taková, já jí říkám, spřízněná duše a ona mi vždycky říká, to snad není pravda, jak je možný, že ty to všechno u mě vidíš,
ale sama u sebe máš takový chaos a kolikrát a nemůžeš si s tím poradit. A já říkám, hele, to tak je, takhle to prostě funguje. Na sebe člověk vykládá, to je opravdu složitý. A víte co, tyhle ty schopnosti dříve ovládali výborně kočevný národy. A třeba u nás v Evropě to byli obzvlášť cikáni, kteří to měli nesmírně přirozený dar, že prostě měli dobrou intuici, ale i instinkt. A že nepotřebují na to vůbec nějaké metody, ale prostě dokázali předpovídat a předvídat mnoho situací. A bylo to pro ně přirozené. Jako, že to brali jako součást života. A vůbec jako spousta národů, kteří žili a žijí do dneška přírodním způsobem života, tak to pro ně bylo normální, že předvídali, že měli instinkty, byli spojeni s přírodou a fungovala jim dobře intuice. Takže když něco vyřkli, tak většinou to prostě sedělo. Ano, tam je právě to důležité, co jste řekla, že oni žili v souladu s přírodou. Ano. Dneska už je v souladu s přírodou v podstatě v dnešním civilizovaném světě málo kdo. Mm-hmm. A kdo žije, tak nechce, aby se ho ten civilizovaný svět dotýkal. Ale já si myslím, že hodně to mají otevřené Indiáni. A mě vždycky Indiáni fascinovali. Určitě. Já jsem vždycky říkala, nebo já mám takovou teorii, že ty Indiáni jsou v podstatě zhmotněná příroda. Že oni nám to sem přišli vlastně ukázat, jak by to mělo být, ale člověk jim do toho v podstatě zasáhl a hodně se to proti ním otočilo. Bohužel. No a on to tady na planetě není vůbec jednoduchý. No, v podstatě žijeme v dualitě. A vy se tím určitě zabýváte. Tím, že máme v sobě své stíny. Mm-hmm. A jak ty stíny překonat, protože se s tím potýkáte každý den, že každý člověk, který se na vás obrátí, tak vlastně řeší svůj problém, což je nějaký jeho stín, který si má dořešit. No, to jste trefila dobře, protože já se principama duality teda zabývám hodně a trvalo mi spoustu let, než jsem to všechno přijala, než jsem si z toho udělala takový svůj vlastní pohled na to. A já si myslím, že to je hodně důležitá věc, aby lidi přijali principy duality, aby si uvědomili, že tady je plus a mínus. A jedno bez druhého prostě nemůže být. To znamená, že aby se ty misky vyvážily, musíme zažít to negativní, aby jsme se dostali k tomu pozitivnu. Ale ono víceméně to negativní není nic negativního. Ono to negativní nás učí. To je prostě nejlepší škola života, nejlepší rádce, nejlepší, největší výzva. A já jsem si to uvědomila v období, kdy se mi opravdu stala taková jako životní tragédie, kdy jsem prošla bankrotem. A když se to vlastně dělo, tak já jsem, protože jsem musela zavřít časopis, který jsem milovala, bylo to takové moje dítě prostě. Vy jste měla časopis? Ano, já jsem vydávala rokový časopis a když přišlo poslední vydání, já jsem věděla, že je poslední, tak já jsem se zavřela doma, vypla jsem telefon, rozložila jsem si ty výtisky po zemi a teďka první, co mi samozřejmě lítalo tou hlavou, to je definitivní konec, ty jsi skončila. A já jsem si lehla na tu zem, vybrečela jsem se. A najednou jsem jako z nitra mi něco říkalo, ne, ty jsi neskončila, to je teprve začátek všeho, ty to všechno musíš pochopit, jít dál a pak se to otočí, ale věděla jsem, že to bude trvat hodně dlouho. Už jsem byla dopředu připravená na to, že teda budu muset projít obrovský procesy. A já jsem si potom teda dala opravdu 3 roky, moji známí tomu nerozuměli, proč nechci jít do práce, nechci jít do zaměstnání, ne, že nechci jít do práce. Co vlastně já dělám, a já jsem opravdu 3 roky intenzivně čistila. Procházela jsem obrovským transformačním procesem a samozřejmě pracovala jsem ale z domova. A vlastně tehdy jsem všechno tohle pochopila, že jsem si říkala, ono se ti to nestalo náhodou. Ty musíš ty negace, to všechno, co jsi v sobě měla, ty bolesti z té minulosti, všechno si to musíš z toho těla dostat, aby z tomu tělu ulevila, protože tak, jak si uklízíme doma, aby nám bylo dobře, aby jsme se zbavili prachu, tak si musíme uklidit i to tělo. Ano. A tehdy jsem vlastně pochopila ty principy duality a já si myslím, že je hrozně důležitý, aby lidi nebrali, nebo moc důležitý, to slovo hrozně jsem byla poučená, že je taky negativní, tak budu používat, aby si lidi uvědomili, jak moc je to důležité si to umět správně otočit. Že já uvedu takový příklad ze svého života. V té době, kdy se mi stal ten bankrot, na tom se samozřejmě obrovsky podepsala konkurence. A můj právní zástupce mi tehdy radil, pojď do soudu, to vyhraješ, protože máme důkazy. A já jsem se zavřela doma a teď jsem nad tím tak přemýšlela a já jsem si pak řekla, já nepůjdu do soudu, já nepůjdu do žádného takového procesu, já nepůjdu do pomsty. Já nejsem tady od toho, abych se někomu mstila za to, že já sama jsem nebyla připravená na něco. Prostě jak je to v přírodě zařízené, vyhrává silnější a oni v té době silnější byli.
A já jsem si pak uvědomila, že já ani nechci pokračovat tím způsobem, jakým byl i ten časopis nastavený. Já jsem si uvědomila, že to chci všechno úplně jinak. Já nechci žádný boj, žádnou soupeřivost. Já chci prostě tvořit. Já mám ráda kreativní lidi. A takže jsem si to takhle krásně vyselektovala, až jsem se dostala vlastně k tomu mému webu, který teďka dělám. A co to je prosím vás za web? Můj web se jmenuje stejně jako já, takže Karla Talas. Mm-hmm. Je dostupný ve dvou jazykových verzích, protože to je takový můj cíl sdílet a šířit, protože ne každý mluví česky, tak abych se mohla podělit, tak se podělím i v angličtině a doufám, že mi bude umožněno jít i dál. Mm-hmm. A já vlastně publikuju rozhovory s osobnostmi z různých sfér. A protože, jak jsem zmínila, jsem teda tělem i duší rocker a ta rocková branže byla pro mě naprosto zásadní součástí mého života, tak začínám osobnostmi z rockové sféry, ale samozřejmě osobnosti, okruh témat i osobností chci rozšiřovat, protože zajímá mě umění obecně, zajímají mě osobnosti, které se věnují duševnímu rozvoji a víceméně na tom portálu chci sdílet nebo si přeji sdílet vše z mého světa. Je to takový můj svět, do kterého ráda pozvu každého, kdo má zájem číst, kdo má zájem sdílet. A také sdílím vlastně tyhle ty příběhy ze svého života, zkušenosti i o tomto tématu, které jsem teďka tady zmínila, ten bankrot, tak je tam vlastně článek na mém blogu, který se jmenuje Hard Rocker zlomové období. A taky tam je v podstatě článek komunikace hudbou, když už jsme zmiňovali vlastně tu komunikaci hudbou, nebo je to hlavní téma toho našeho setkání, tak já jsem tu komunikaci vlastně, ono to vzniklo tak, že jsem ji nejdřív napsala pro sebe. Já jsem jeden den seděla, měla jsem tak trošku takový splín a pustila jsem si svoji nejoblíbenější skladbu a najednou mi začaly přicházet z ničeho nic věty, které jsem si sepsala a najednou mi to dalo smysl. Že jsem si říkala, ano, to je přesně tak, jak to cítím, jak to mám k té skladbě. A napsala jsem si ještě další 4 a je to taková ukázka zhruba toho, co se přes tu komunikaci dá napsat, ale je to velmi individuální, protože pro každého ta komunikace hudbou je jiná. A nebudou nikdy existovat 2 stejná sdělení, protože tak, jak to víte, že neexistují 2 stejné osudy, tak neexistují 2 stejné komunikace hudbou. To určitě. Ono by se v podstatě dalo říct komunikace skrze hudbu, že? Ano, prostřednictvím hudby. Kdyby ano. To nazvala úplně tou naší řečí, tak by to bylo channelování skrze hudbu. Ano, přesně tak. Takže vlastně vy máte takový jakoby 2 světy. Jeden hudební svět, kde se angažujete, protože vám to líbí. A jeden, tak trošičku si můžu říct, terapeutický svět. Ano. A věštecký svět, kde vlastně se na vás lidi obrací a vy jim pomáháte z jejich osudy a s tou cestou k sobě. Ano, s tím nasměrováním. Tak já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly, hodně energie a hodně radosti z hudby. A radosti z lidí, kteří se na vás obrátí. Moc děkuju. Tak ať se vám daří. Děkuju i vám. Hodně štěstí. Děkujeme.